Přestože počasí v posledních dnech spíše evokuje zimní období, v pevnostním městě Josefově v sobotu 2. dubna zahájili turistickou sezónu 2022. Abteilung, marschieren, marsch! Slavnost začala tradičně pochodem městem. Atmosféru vytvořil i slavnostní nástup vojenských klubů u vchodu do podzemí pevnosti v dobových uniformách. Letošní sezóna byla zahájena vztyčením praporu na Bastionu 1. Návštěvníci se těšili na bitevní ukázku. Dnes byla ukázka srážky předních hlídek z války 1866 v okolí pevnosti Josefov, které probíhaly před a po bitvě na Chlumu, protože po okolí táhly pruské armády a i když se to neví, tak ještě asi do 15. července probíhaly tady v okolí boje, třeba na okolo Kuksu, Vlčkovic a podobně, byly menší srážky se zásobovacími oddíly pruské armády. Letos pořadatelé z klubu vojenské historie představili i nové expozice. Bude to ode mě možná trochu sobecké, ale jako půl zimy jsem strávil přípravou expozice v Bastionu 10, Muzeum vojenského zdravotnictví a tylového zabezpečení. V pevnostním městě Josefov můžete navštívit podzemní prostory, muzea, ale můžete se těšit i na další akce, kdy tento východočeský skvost ožije. Během léta, pokud se to podaří, tak doufám, že se to podaří, by mělo být josefovské slavnosti a měly by se vést v duchu 18. nebo začátku 19. století, buď to sedmiletá válka, ale spíš možná začátek napoleonských válek a podobné akce.